Und nach Bogluzzi. Potem, chodź, chodź, chodź. Tak. A to je pan Mirek. Všechno nahráváme. Všechno nahrávej. Tak co, byli u tebe? Jo, byli. A kde jsou teď? Tam, za dveří, tady. Hop, a je to. A je to. A je dobrý? Tak. První zadek. Tak. Tak se chytí a hop. Hop, dobrý. Nožky. Musí se zacvakni. Tady tam ruku. Tam druhou ruku. Co? A počkej, ale kde má ten? Tu? Je to moje. Tak, to bylo dobré. Trochu si tam dej. Tak to, dobrý. Dobrý. Tak, vám. No, teďka si ho takhle smírám. Jo, ruku si schovej, Luci, a i ten pás. Dobrý. Musíš si zavřít okno. Už letěla, nebo ne? Jo, jo, jo. Tady, za to kolečko. Tak. Ty bo. Ježišmarja, ty. To bylo nízko. Cítil jsem vyfuk. Ergo, to bylo dobré. Elektrická nekáz. Ty, co je kdo běže? A nepovídej! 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 Vždyť máš vyhřívané henty! Mě tež tahlo na kolíska. Já mám cyklistickou vločku, vole. Mám tady proflexu? Vyřeza. Ani vyhřívání všetkého mě. Ale ty máš... Pani, prdel, pani. Ty máš aspoň kryt na břucho. Ty vole, na nohy mě je zima, tu. Tu na hento. Kolena, a jak? Ty máš takovou leteckou obu zpravdu. Tryskač. Ani druhý díl. Luci! Ne. Ale. Aha. A teď je sám.
On s tím dělá něco? Že to je dřevina. Volkův brk. Kuťákův brk. Švagrův brk. Můj brk. A Romanův brk. Dneska je fronta na lítání. Fronta lítací. Já nemám. Ty to tu ještě nebylo? Ne. Od nejmenšího po největší. Jo, od nejmenšího po největší. Tak, Luci, správně. No. Závodní stroje. Ale vypadá to teda počtivo. Mě by to před to je Luftwaffe. Ty vole, to je. Pepa bude bečet, jak svině, že tu taky není. Já jsem říkal, no, že to beče. No. Mohlo být řada až za plot. Ještě Kotníkáč a Pepa, no? Ježíš, celá eskadrona. No, no, ale... Já se teď nahraju, bo mě nikdo nechce nahrát. Jo, dobré, dobré, už nevím. Eskadrona. Luftwaffe. Paráda, tyhle, fakt je to krásný. A Jíra je tam. Dobré to je, dobré. Pozor. Kolona se rozjíždí. Kolona se rozjíždí. Kolona rubem. My jsme měli, víš co, se postavit a utíkat ke strojům. Dávaj period. Tak, Lucia, jde na buráž. Kolona už jede. Stroje se rozjíždí. Kdy pojede ten drožkař z loďku. Kuťák. Zbavíme toho děcka, počkej, já tam hodím do toho. Mamka říkala, že už ho nechce. Tak kolo tu prodáme, jo? Kolo tu prodáme. Tady jezdí s loďkama. Plní místnost. Pod tu kuťák našel, že prý tu jsou fajné baby v noci vždycky. Tu půjdeme asi řadit, tak tady funí. Že, Kuťáku? Jo. Ne oko. Kuťák, Kuťák, do příkopy, do potoka spadnul.
Fakt, ty vole, hoch, tam je hlubka jak prase, vole. Ne. Ne, vůbec. Ty vole, tu bys měl, bysme ti tež pomníček udělali. No. Skoč tam. Kuťák, divá bara tam běží po poli. Jestli uchytíš, dívej, je tvoje. Kuťák se tu bojí, kuťák se bojí, teď jsme v pekle. A nevím, jestli tam co bude vidět. To je jedno, ty vole. Jo, tak musím rychle to, dokud na to